Já bych to chtěla trošku zešířit, když jsme začali chodit, když já jsem začala chodit na gymnázium, tak už jsme byli obsazení od Němců, že už začala teda ani válka v Polsku. A prostě se ta druhá světová válka rozpoutala. Jinak toho tam tak si takhle v té působnosti, ačkoliv na ten klášter velice vzpomínám, protože tam mývali o Vánocích půlnoční při svatou. Já jsem teda měla jedničku ze zpěvu, z náboženství a z tělocvíku. Protože mě to potom ta jednička pomohla, když jsem po maturitě přišla tady do Prahy, do kláštera se hlásit jako sestřička. A bylo to ve 47. roce. A podívali se na moje maturitní vysvědčení, tak říkali, no víte, potřebujeme učitelku tělocvíku tady do té školy, do Křižovky, no tak byste mohla jít na pedagogickou fakultu dělat tělocvik. Čehož jsem se nejméně nadála, protože když jsem šla do kláštera, tak jsem šla s tím vědomím, že teda bych se chtěla obětovat Pánu Bohu za všechno to, co se za té války dělo, až to bylo po válce. A že prostě budu dělat všechno, co na mě v klášteře budou požadovat. Na tom je to, jak si tohle praktické milosrdenství mě chytilo za srdce, co se přiznám. A to bylo taky jedním z impulzů, že jsem teda potom se taky rozhodla pro ty milosrdné sestry. Prostě i ti naši vojáci se tam velice připravovali na to, že se budou bránit. Ten vlastenecký cit v nás velice smílil a rostl, protože no najednou všechno bylo česko-německé, najednou bylo Rechtsfahren, no prostě jezdí se vpravo, to do té doby nebylo, za první republiky se jezdilo vlevo. Co se třeba týkalo Židů, no tak jak je začali pronásledovat, tak tím prostě my jsme je, řekla, začali chránit a různě jako je, uctivě se k ním chovat. Tatínek tam něco měl nějaké vyřizování v Lipovce, no tak přišel teda velice zdrcený a říkal, aby Němci odešli, proto sem, protože tady jim zle za republiky první nebylo, měli prostě menšinové školy, měli všecko a když si vrhnou mocí furt vynucovali jako domů do říše, tak a domů. Ale takovým způsobem, jak se to děje, to teda říkal na tom boží požehnání nebude. No a tak jsem se přidala a šli jsme na ten hrad, ale my jsme šli zcela klidně, pokojně. A oni na nás šli, vojáci a s pažbama, jo, začali nás lost, ale to nebyli Němci, to byli naši. Že přímo prosila ta generální sestra, že tam jedna sestra umírá, stará, aby, jo, aby je neevakuovali, ať počkají, když umře. Ona do rána zemřela, ještě ten den jí museli pohřbít a prostě museli pečet. To už bylo 50, to bylo v roce 50. Oni tlačili na to, nebo žádali taky potom už to v 52. roce, aby sestry opustili nemocnici. Takže i z nich to pořád vycházelo z komunistické strany. Že toto bylo konec prosince 51 a v lednu, 15. ledna 52, prostě najednou v noci tady na vrátnici měla tenkrát službu civilní jedna, ale jako naše spolupracovnice. A tak přišli prostě asi tři chlapy a chtěli po ní klíče a tě pustí jako do klavury. Nebo po klíčiny ze všech stran, já jsem stála u toho jednoho blatníku s tím životkem v ruce. Prostě křičeli jsme, že chceme matku. Šofér vyletěl, vytáhl mi z ruky ten životek, praště mě s tím po hlavě, načež skočil další za ním a říká, člověče, vyrni se a vyhodil ho za dveře. No a teď, jak jsme ji viděli, to napětí povolil, tak jsme všechny prostě začali brečet. A on nám tak říká, ale sestry, neplačte, nejsem přece první, kdo neskončí, vzpomněte na naše francouzské sestry v revoluci, jo, tak věděli jsme, že teda mohu, že teda je to začátek konce, víte, to už celkem se rysovali. My, kteří teda důvěru svou skládáme někoho většího než lidi, tak jsme se s tím vždycky zase nějak srovnali.